Ladislave, potkáváme se tu na akci Primy, která ona vlastně představila svoji novou streamovací službu. Jak to máte vy a streamovací služby? Máte, preferujete tyto jakoby platformy, anebo jste klasik televize, mají programy? No, co se týče jako preferencí, tak myslím, že nepreferuju nic, ale mám takovou všeho chuť, od všeho něco, no. Takže předplacení mám asi všechny, bych řekl, no. Předplatíte si i Primu? A uvidíme, no. Vy tam účinkujete v nějakém novém seriálu, je to tak? Co to bude za seriál? Mihnu se tam v jednom díle těch sedmi schodů k moci a pak se mihnu v takové menší postavě v Zákonech vlka. Co tam hrajete za role? V jedné je to lékař a v té druhé je to pomocník poslance. Jak se vám to hrálo? Příslušník, myslím, že to je bratranec, nevím, jestli přímý nebo vzdálený, ale v tom jednom z těch dílů, tak tam udělám takový background. A vy jste lékaře ještě nehrál nikdy? Já jsem na Primě hrál si 5 let v Cestách domů lékaře. A když to porovnáte, je to nějaký rozdíl těch rolí? No určitě, tohle bylo jako mnohem menší a řekl bych jako mnohem uzavřenější než ta, co jí hrajete třeba 5 let, protože nebejvá zvykem, aby byl napsaný scénář na 5 let dopředu, že jo, jako nějakým denním vysílání, to jako nebejvá úplně, ale já v týhletý vlastně na platformě fandím. Myslím, že by tam mohlo být spousta věcí, na které vlastně na normální televizi není místo a není čas, tak je dobře, že se něco takového děje. A je pravda, že ty seriály vznikly už třeba 2 roky zpátky? Je to tak. A je to kvůli covidu vlastně? To nevím, to byste se musela zeptat asi někoho, kdo to připravoval na to, že se to bude otvírat až teď na jaře. A proč se vlastně ty věci točily třeba 2 roky dopředu, ale na to já jsem malej pán, to nevím úplně. A jak jste si počínal v období covidu, když se k tomu vrátíme, ještě takhle zpětně? Jste říkal, že jste tvrdil jste, že jste neměl moc práce. Jste rozvážel jídlo nebo něco takového? Ano, pracoval jsem v gastronomii, pokud to šlo, to znamená, že vlastně v uzavřený restauraci máte šanci tak vlastně balíčkovat nebo balit jídlo a nebo ho rozvážet. No. Jste rád, že se vám teď... Se ptala na to, jak jsem se choval v covidu, tak já myslím, že statečně. Jako každý herec. Takže teď se vám... Jakoby mám pocit, nebo... A teď se vám ty role zase hrnou, je to tak? No, práci mám teď, v oboru, no, ve svém. A co trošku soukromý život? Máte přítelkyni? Mám soukromý život. No, a soukromý si ho asi nechám. No, tak vy jste se před několika lety jste zažil... Taky tvrdý rozvod, je to tak? Ne, myslím, že nebyl tvrdý, myslím, že byl normální, řekl bych lepší než třeba spousta jako jiných rozvodů. A říkal jste někdy důvod, co se stalo? A rozešly se nám cesty akorát. Jaké máte vztahy teď spolu? Výborný. A teď teda máte novou přítelkyni, potvrdíte? Ne. Ne, takže si užíváte život? Dá se říct, mám hodně práce. Takže teď pracovní život a soukromý přijde potom někdy. Tak, soukromý život vzniká. Říkáte na tu pravou stále. Chvíli. Mě nočí takový odpovědi nějaký a já to moc nechci říct. No. Nechám si to pro sebe.